Výstava vzdělání a řemeslo pomáhá deváťákům při výběru školy. V jižních Čechách skončila modernizace krajských silnic. Novinkou veletrhu vzdělání a řemeslo je multimediální show The Action. Hezký den, vítám vás u dalšího dílu magazínu U nás v kraji. Více než 100 expozic škol a učilišť z celé republiky i ze zahraničí, soutěže budoucích truhlářů, aranžérů nebo kadeřníků, to všechno nabízí už 18. ročník výstavy vzdělání a řemeslo na Českobudějovickém výstavišti. Největší přehlídka středního odborného a učňovského školství v zemi začala ve středu a lidé ji mohou navštívit až do pátku. Mezi poslední akce sezóny na Českobudějovickém výstavišti už tradičně patří výstava vzdělání a řemeslo. Je určena hlavně deváťákům, kteří se rozhodují, co budou dál studovat a čemu se chtějí věnovat. Za inspirací jsem přijela i rodina Vlčkova z Písku. To, že bude kluk vycházet a zajímá nás teda nějaký uplatnění, jak kam ho dáme. A hlavně jsme byli na těch strojních teda s mamkou a tady hned stojíme vedle té ekonomiky v Písku a to by mě mohlo zaujmout. Je tady více než 140 vystavovatelů, tedy 140 nejrůznějších škol, které široké veřejnosti, ale hlavně rodičům a dětem, které vycházejí aktuálně z 9. ročníku, nabízejí možnosti jejich dalšího středoškolského vzdělávání a především toho, aby poté byli také uplatnitelní na trhu práce. Při výběru vhodné střední školy hraje velkou roli i její spolupráce s budoucími perspektivními zaměstnavateli. Často rozhodují benefity i stipendijní programy, které školy nabízí. Na odbornou praxi chodí studenti a učni ze školy přímo k nám do firmy, tam si ji vykonávají během školního roku a my si z toho vybereme ty nejšikovnější a těm nabídneme stipendia, takže je i finančně podporujeme v rámci vyučení a samozřejmě jim pak nabízíme práci. Absolventi naší školy mají řidičské oprávnění skupiny C, mají profesní osvědčení, mají svářecí osvědčení, mají i vyhlášku 50. Že? Všechno děláme proto, aby skutečně to uplatnění bylo v těch firmách. Některé školy na jihu Čech nabízí pro studenty atraktivní způsob výuky. Na střední odborné škole ekologické a potravinářské ve Veselí nad Lužnicí je velký zájem z řad deváťáků o obor technologie potravin. Protože žáci mají nejenom teoretickou výuku, ale i praktickou, a to v našem školním mini pivovaru, kde se naučí sami vařit pivo a mohou potom pracovat v různých funkcích pivovarech jako sládci a tak dále. Pozornost budoucích středoškoláků při výběru škol přitahuje také možnost pracovat s moderní technologií. Návštěvníci veletrhu mohou zhlédnout i dovednosti studentů přihlášených do 19 celostátních soutěží. Na jihu Čech skončily na podzim rozsáhlé opravy krajských silnic. Modernizace přinesla řidičům víc než 220 km nových povrchů. Rekonstrukce silnic druhých a třetích tříd stála přes 700 milionů korun. Modernizace krajských silnic začala v srpnu a skončila v říjnu. Řidičům přinesla zdržení a komplikace v dopravě. Díky rekonstrukci ale teď jezdí po nových, nesrovnatelně lepších komunikacích. Jihočeský kraj v posledních třech měsících realizoval zhruba 220 kilometrů silnic. Jednalo se o 43 úseků silnic po celém území Jihočeského kraje. Výrazné změny poznali řidiči na kritické trase z Hluboké nad Vltavou do Týna. Tam, kde dřív byla silnice plná děr, se od letošního podzimu jezdí po novém asfaltu. Určitě, a teď je to spravený, tak je to v pořádku. No, Hluboká a Němčice, že jo, tam je to evidentní. Modernizaci silnic ocenili jak řidiči na Českobudějovicku, tak i na Prachaticku a Českokrumlovsku. Nová je cesta z Větřiní do Frimburka nebo z Větřiní do Rožumberka. Zkrátka ale nepřišly ani další okresy. Byla to vybraná síť, hlavně základní a páteřní síť. Bylo to převážná většina komunikací druhých tříd, místy to byly i komunikace třetích tříd. Kraj si to mohl dovolit díky úspěšným projektům P3 a P4. V tomto případě pomohly evropské peníze. Celková částka byla přes 700 milionů korun a 185% hradila Evropská unie. Přestože modernizace některým úsekům prospěla, rozbitých silnic je na jihu Čech pořád dost. Stát by se měl postarat o komunikace prvních tříd. Kraj počítá s dalšími pásmovými opravami dvojek a trojek. Záplatování totiž nic neřeší. Plánujeme takzvané programy P5 a P6 s tím, že bychom je rádi realizovali v následujících 2 letech. Pokud kraj s žádostí o evropské peníze uspěje, mohl by na modernizaci silnic získat stovky milionů korun. Nové smlouvy pro příští 5leté období jihočeské nemocnice se zdravotními pojišťovnami zatím nepodepíší. Jednání o 21 sporných odděleních v 7 zdravotnických zařízeních v kraji se zadrhla kvůli prachatické ortopedii, která nemá v dosavadních návrzích pojišťoven zajištěnou budoucí existenci. Obě strany se k jednacímu stolu o prachatické ortopedii vrátí 26. listopadu.
Jihočeský kraj pořádá bezplatný seminář pro zájemce o grant z operačního programu Vzdělávání pro konkurenceschopnost. Program je zaměřen na zvyšování úrovně vzdělanosti. Podporu získají projekty zaměřené mimo jiné na zlepšení pracovních podmínek v oblasti výzkumu a vývoje. Seminář se bude konat 26. listopadu od 9 hodin v budově Českobudějovického krajského úřadu v ulici U Zimního stadionu. Víte, na jakém náměstí se točila v Českých Budějovicích úvodní scéna z filmové pohádky Pyšná princezna, nebo kde se v roce 1959 točil film Karla Kachyni Král Šumavy? Na webových stránkách hejtmana kraje Jiřího Zimoly jste si mohli vyzkoušet, kam až vaše filmové znalosti sahají. Stačilo vyplnit kvíz, zodpovědět 20 otázek a pak už jen čekat na výsledek slosování. Šťastným výhercem se stal pan Jaroslav Pospíšil z Písku. A protože jsou jižní Čechy rájem cyklistů, cena byla více než symbolická. Nové jízdní kolo. Novinkou letošního ročníku výstavy Vzdělání a řemeslo je emotivní multimediální show The Action, která seznamuje diváky s reálnými dopady dopravní nehody. Určená je především mladým a začínajícím řidičům. Vidět ji můžete na výstavišti v pavilonu B1. Pomyslná diskotéka se rozjíždí, diskžokej roztáčí své desky a nic netušící diváci si sedají na svá místa. Z rozářených tváří mladých lidí se ale pomalu vytrácí smích, když na jeviště postupně vchází hlavní protagonisté, bezprostřední účastníci dopravních nehod. Při jejich vyprávění jde po těle mráz. Policista, hasič a zdravotnický záchranář popisují nejen svoji práci, ale odhalují i pocity, které sami prožívají, když zasahují u vážných dopravních nehod. Byl to opravdu ošklivý pohled, protože měla už ten obličej oteklej, oči zlejtý krví, zaražený nos, rozdrcenou sanici. Ten základní apel pochopitelně směřuje k prevenci řízení motorového vozidla pod vlivem alkoholu a návykových látek. Z videozáznamu si diváci také vyslechnou příběh matky, které dopravní nehoda vzala syna. Vyprávění Štěpána Hiky, vozíčkáře, kterému závažná dopravní nehoda na motorce jednou proždy a nenávratně ovlivnila život, emocemi nabité představení uzavírá. Kolikrát třeba během toho vyprávění ty děcka na začátku třeba mají snahu jako mluvit a být hluční. A když se do toho zaposlouchají, tak opravdu stichnou a je vidět, že jako to vnímají a že to na ně má nějaký dopad. Ta reakce je velmi emotivní. Často vidíme v hledišti slzy a dokonce občas ty slabší povahy se nám v podstatě chtějí hroutit. Kromě audiovizuálních forem v The Action najdete prostor i pro výrazový tanec, který ještě umocňuje intenzitu prožitku. Úžasný, bylo to teda emotivní hodně, protože jsem matka dvou kluků, takže to pro mě, na mě to působilo teda hodně. Strašně na psychiku, je to takový, že z toho jde strašně strach a určitě si na to dám pozor. Vzal jsem si ponaučení z toho, že nemám jezdit jak blázen, že mám jezdit v klidem, nepít alkohol. Multimediální show The Action má za sebou už 7 úspěšných ročníků. Magazín u nás v kraji ještě nekončí. Hostem pořadu Otázka pro je ředitel Střední odborné školy strojní a elektrotechnické ve Velešině Milan Tymko. Střední odborná škola strojní a elektrotechnická ve Velešině má v Jihočeském kraji velmi zvučné jméno. Mým dnešním hostem je ředitel školy, pan inženýr Milan Tymko. Dobrý den. Dobrý den divákům. Pane řediteli, v krajském magazínu se věnujeme výstavě Vzdělání a řemeslo. Já vím, že vaše škola se na veletrhu také prezentuje. Co jste si letos připravili pro návštěvníky? V tomto roce máme takové novum, protože většinou teda vždycky prezentujeme jenom některé naše exponáty, ale v tomto roce máme stánek společně s firmami, s kterými spolupracujeme, řekněme, nejlépe. A to jsou tady z regionu, to je Jihostroj Velešín a Robert Bosch České Budějovice. Pro mnoho kluků je velkým snem stát se například leteckým mechanikem, ale nejenom tomuto oboru se u vás mohou chlapci vyučit, jaké tu máte další obory a jaká je vlastně podle vás budoucnost učňovského a technického školství? Za tuto otázku vám velmi děkuji, protože nečasto zaznívá na takových forech. Je pravda, že my máme tady obory jak strojírenského charakteru, tak elektrotechnické obory, kromě toho ještě informatiku, IT obory.
takže máme docela široký záběr. Je pravda, že strojírenství má ohromnou perspektivu. Firmy strojírenského charakteru tady v regionu nepřetržitě žádají nové a nové žáky. Mm. Ano, je to pravda. Vaše škola je známá tím, že spolupracujete s perspektivními firmami, jak jste sám říkal, a zajišťujete dopředu studentům umístění na trhu práce. Konkrétně byste jmenoval které firmy? No, je těžko jmenovat, protože my máme v současnosti asi 14 firm, s kterými spolupracujeme v určitém rozsahu, ale je pravda, že nejvíc spolupracujeme s firmou Jeho stroj tady z Velešína a s firmou Robert Bosch v Českých Budějovicích. Jsou to firmy, které poskytují sponzorské příspěvky žákům. Některé firmy poskytují už od prvního ročníku, je to tam zhruba kolem 1000 korun měsíčně. Některé poskytují až od druhého ročníku, takže je to docela takové. Ale v podstatě to sponzorování dá se říct, že je zhruba stejné, na stejné úrovni. Dá se říci, že si učni během studia u vás přijdou na slušné peníze? No samozřejmě, někteří si to samozřejmě neutratí, odkládají si to na knížky nebo na nějaký účet, takže pochopitelně asi si přijdou na pěkné peníze. Podporuje vás i Jihočeský kraj, konkrétně krajský grantový program? Ano, jsme zapojeni do krajského grantového programu. Tam se to týká nematuritních oborů, protože co jsem povídal o tom předtím, tak tam jsou to i maturitní obory, tak teď tento grantový program je zaměřený na učební obor. U nás se to týká obrabiče kovu. A tam dostávají studenti měsíčně 500. Mm-hmm. Pak se to nějak během studia zvyšuje? Je to odstupňováno ročníkama? V podstatě u těch ostatních sponzorských příspěvků ano, ano, ale je to taky, a musím, abych byl spravedlivý, taky říct, je to limitované taky jejich docházkou do školy a taky tím, jak se učí. Ano, čili je pravda, že když třeba nechodí do školy, tak se určitá částka strhává. Když se učí špatně, tak taky se strhávají. A ten krajský, tam je ta částka pevně daná. Mm-hmm. Kolik v současné době navštěvuje studentů vaší školu? A zeptám se, je to parketa ryze pro chlapy, nebo tu máte i nějaké dívky? Ano, my máme v současné době máme přesně 317 žáků a žákyň. Vzhledem k tomu, že kdysi jsme byli vysloveně v uvozovkách klučičí škola, tak teď už to neplatí, protože teď v oblasti IT máme obor informatika v ekonomice. Je to něco jako obchodní akademie, ale máme povýšenou tu informační složku. Mm-hmm. A vaše škola se účastní i takzvané sektorové dohody. O co se konkrétně jedná? V dubnu tohoto roku byla uzavřena sektorová dohoda v rámci strojírenství. Je pravda, že naše škola se podílí bilaterálními dohodami s podniky. A zase musím opakovat, máme dvě dohody, které naplňujeme, které se nám velmi osvědčily a které se osvědčily i, nebo které jsou velmi vhodné i pro zvedání kvality i učitelů, kteří chodí na školení, kteří mají přístup k novým technologiím u těch firm a podobně. A to jsou firmy Robert Bosch a jeho stroj Velešín. Mm-hmm. Pane řediteli, vaše škola se může pochlubit i řadou novinek. Pojďme některé připomenout. Já vím, že tu máte své muzeum. Ano, máme provozujeme muzeum IT techniky. Ano, tady je pravda, že musím říct, musím se pochlubit, že pravděpodobně je asi největší tady v jižních Čechách. Ale kromě toho připravujeme nějaké další nové věci, nemůžeme zůstat stát. Takže je fakt, že rozvíjíme spolupráci s Jihočeskou univerzitou, protože otevíráme tady takzvanou Cisco Akademii, síťařina, síťové technologie. A budeme to tady učit. No a dál s Vysokou školou technickou a ekonomickou jsme navázali spolupráci, protože v současné době pro diváky to možná bude novinka. Od letního semestru otevírají obor strojírenství, takže v rámci té kontinuity toho dalšího vzdělávání myslím, že je to velmi rozumné.
tak budeme s nima spolupracovat a dokonce možná se mi podaří, že některé přednášky nebo nějaká část výuky, aspoň ta odborná, protože máme vynikající vybavení tady strojní, se bude odehrávat přímo na půdě naší školy. Pane řediteli, já vám děkuji za zajímavé informace, přeji vám spokojené studenty a budu se brzy těšit na viděnou. Děkuji, vážím si to.